vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Poli, Poli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Tommy Angelo se spláchnul za jeden den. Za ten honorář bych tomu víc než den nedal prostě, jo. Takže pro mě to bylo fakt jako 4 roky utrpení, jako psychicky. A nebyl jsem tady jediný, to bylo totální psycho. Dobrý, Marku? Jo, dobrý. Nebyl jsem v kolektivu oblíben, teda musím říct. A to ti zůstalo, ne? Jak mám brznit, vole? Proč bych se jako podepisoval? Co by si s tím jako změnilo? A demokraty se mafie vždycky dohodne. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. A tam jsem si uvědomil, kurva, vole, že jsem legenda.